Takže přeju pěkné odpoledne. Teď jsem tady byl upozorněn na chybu, že by tam mělo být k Euklidovi, tak jako opravím to. Jinak tady jsem, jak si ty obsahy těch slajdů dal na papír, takže kdo by chtěl, tak tady mám to, co se tady bude promítat, si tady může vzít. Tak já jsem jako téma si zvolil takové jakoby určitý napětí mezi fyzikou a matematikou a co o tom říkají Euklidovi, některé Euklidovy axiomy. Já to tady dám, abyste se nemuseli chodit, aby si to nějak ušlete. No tak já jsem tady tak velice jenom vzal takovou historickou předehlu, kterou jsem nazval, o čem je matematika, o čem je fyzika, původ matematiky. Jistě by to mohlo být předmětem různých diskuzí, ale tady, myslím, není těžiště toho, co chci říkat, takže bych možná to mohli přejít. Myslím si, že matematika má takový původ zaprvé v takových těch kupeckých počtů, který souvisejí s vynálezem peněz jako společného jmenovatele hodnot při směně. A do dneška má v tom jaksi velké uplatnění, a zvláště ty matematici, kteří v tomto oboru pracují, jsou jistě lépe placeni než ty teoretičtí matematici. Druhá oblast původu matematiky je geometrie, ať už je to ta tradiční, taková, jak se říká, ty záplavy na Nilu, že bylo potřeba vymezovat nějaký ty políčka, čili to měřičství, geometrie, geodézie, pak samozřejmě architektura, stavitelství, malířství, divadelní kulisy, že objev perspektivy při stavbě divadelních kulis a pak je to prostě řešení takových těch jednoduchých praktických fyzikálních úloh, které byly potřeba v technice, a to už se vlastně dostáváme k fyzice, čili tam podle mého názoru ta matematika má takovýhle poměrně prozaické jaksi kořeny. Tady byl ovšem velice důležitý moment, to je ten přesun té matematiky do toho ideálního světa, že jo? A to souvisí především s Pythagorem a Pythagorejci a samozřejmě je tady hned zásadní otázka, jestli ten ideální svět je objevem nebo vynálezem, to je, jestli to něco objektivně existuje, to je ta tradice, která pak pokračuje v platonské tradici, anebo jestli je to nějaký kňáž konstrukt, který vlastně jako jsme si vymysleli. S tím přesunem do ideálního světa samozřejmě souvisí objev nesouměřitelnosti, že? A jak tady už mnohokrát bylo zmiňováno, Pythagorova věta, prostě na základě se dají zjišťovat, vlastně konstruovat úsečky, jejíž poměr, jejíž délka je nesouměřitelná, že jo? To vlastně existuje taková legenda, že jakýsi Hippasos, pythagorejský matematik, to vyzradil a pak jaksi bohové způsobili, že se utopil, které to drželi v tajnosti, no ale prostě ta objev nesouměřitelnosti představuje takovou první krizi v matematice, protože ty Pythagorejci si mysleli, že všechno lze popsat pomocí arytmos neboli číslo a logos neboli poměru čísel a že ty geometrické útvary prostě se dají jaksi rozložit na tyhle ty poměry, či z naší terminologie racionální čísla a najednou se zjistilo, že to takhle nejde. Tenhle ten objev nesouměřitelnosti samozřejmě nelze udělat v tom reálném skutečném světě, protože v reálném skutečném světě na všechno si můžu vzít pravítko, měřítko, změřit a žádnou nesouměřitelnost nikde neobjevím. Ta se objeví, až když jdu do té nekonečné přesnosti toho ideálního světa. Na to pak navazuje platonismus, protože Platon byl velice ovlivněný Pythagorejci, měl s nima bližší osobní styky a právě Platon přesunul tu pravou skutečnost do toho ideálního světa. A ten ideální svět se do značné míry podobá tomu světu matematiky, když on to trošku
chápe složitější Platon. Prostě pro Platona je skutečnost ten ideální svět. Jo. A tenhle ten názor, že prostě ten skutečný svět je ten ideální svět, se zavedl v té matematice. Že jo. To je prostě potom už přeskočím tady 2000 let, jo. Tady David Hilbert mluví v souvislosti s tím Kantorovým konstrukcí těch nekonečně o nějakým množinovém ráji, že jo. Zase to taková metafora, ideální svět, nějaký ráj, prostě něco, co je někde, ale ne na tomto světě, že jo. A tady pan profesor Hopinka taky si udělal nějaký ráj, ale takový už trošku přízemnější, takový už tam vnesl nějaký ty prvky z tohoto světa, takže už to může být spíš takový jako určitý, jako popisovat některé jevy z tohohle skutečného světa, jako i v tomhletom ideálním světě. Vůbec jako tady je problém, když říkám skutečný svět, neskutečný svět, že jo, právě ten přívlastek skutečný jako se může vztahovat k obojímu, že jo? Právě platonici to vztahují k tomu ideálnímu světu a ty ostatní, který následují třeba ty aristotelské tradice, k tomu fyzickému světu. Kdybych použil latinský termín reálný, že jo, který se taky často používá, tak už to je jako takový, bych řekl, určitější, protože slovo reálný pochází od slova res a to je věc. Jo, a ty vědci, to jsou asi tady tyhle ty židle, ta místnost, možná i z tohohle hlediska, i my jsme vědci, samozřejmě jenom z tohoto hlediska. A tam to jsou vlastně ty ideální objekty, jako asi je možná obtížnější nazvat věcmi, že jo. Asi ten Descartes res extensa věc rozsáhá, to znamená něco, co má nějakou míru a předpokládá patrně, že to je z tohoto světa. Nicméně existuje ještě taková ta zaostalá část matematiky, která zůstala na Zemi. Že to je především veškerá aplikovaná matematika. Ku podivu i ta astronomie, že ta matematika popisující, že tam měla právě ta matematika velké uplatnění a úspěšné uplatnění v té astronomii, ale byla to ta vlastně ta, která se vztahovala k tomu, jako bych řekl, fyzickému světu, když se chci vyhnout tomu slovu skutečný. Matematika aplikovaná ve fyzice, v akustice, strojírenství, stavitelství, meteorologie, elektrotechnika, čili tato velká oblast matematiky, ty praktický, má dosud mimořádný význam a hlavně je lépe placená asi než ta matematika v těch různých ideálních světech, protože má bezprostřední aplikace, když to tam ta aplikace má, ale až případně nějak zprostředkovaná, to už se tak neví. O čem je fyzika? No, fyzika pochází od slova fyzis, který velice rád používá pan profesor Neubauer, že co je přirozenost, vychází to původně, to byla taková ta rostlina, příroda, dokonce to slovo příroda, je tam to slovo rodit, že jo, a natura, čili je to, vychází to vlastně z tohoto světa, především z toho světa živého. Až postupně se z toho stává taková ta anorganická matematizovatelná fyzika. Jo, ještě Aristoteles rozlišuje fyziku na organickou a anorganickou. Jak se později se rozlišovala chemie na organickou a anorganickou. A vlastně to těžiště bylo v té organické. A postupně se z toho získala vlastně ta fyzika taková, která se dá matematizovat, jo, a to bylo, nejdříve to bylo snad ne na této zemi, ale vlastně v tom vesmíru, že jo, je to už u těch Pythagorejců, oni si všimli, že vlastně do Z ty pohyby těch hvězd, těch planet je poměrně snadno matematizovat, to snadno jako beru v uvozovkách, protože ono to zase tak úplně snadný nebylo, ale na rozdíl od těch pozemských pohybů to nebyli schopni vůbec nějak dobře matematicky popisovat. No a z toho pak jak si vysvítá, jako plyne i takový dvojí jaksi přístup k té fyzice.
Ta fyzika je druh aplikované matematiky, to je především ta teoretická fyzika, to je, co tady prosazoval pan kolega Holeček, říká, to je ten teoretický fyzik, který neumí vzít na tu tabuli, protože to je odstažitý od něho, protože on se zabývá nějakými jinými světy a rovnicemi a vlastně zase je tady tak trošku v tom ideálním světě, že jo. Ale myslel jsem, ten aplikovaný fyzik je už z části technik a ten technik už by to měl jako, tam je takové plynulý mezi aplikovanou fyzikou a to. Tak já si to tak představuju. Takže, ale když to ten teoretický fyzik je zase má tendenci ubíhat do nějakých těch ideálních světů, no proč? Protože se mu tam líp žije, že jo, než tady, aby musel přemýšlet, jak je to ve skutečnosti. No vůbec ten termín skutečnosti radši moc nepoužívá, že jo. A pak, já si ještě vzpomínám, jak jsem ještě studoval na matfizu a tam jsem se ptal jakéhosi doktora Kurta Fischera na interakci elektromagnetického záření, já nevím, s elektronem nebo s něčím a jak to interaguje. On říká, no to záleží, jestli to bereme kvantově nebo klasicky. A já jsem říkal, to je ve skutečnosti, ne klasicky kvantově. Čili tady bude vidět ten rozpor v těch různých přístupech jako k tomu problému. Že? No takže a ta druhá pojetí fyziky, to je ta prvotní věda o přírodě, to trošku souvisí s tím fyzis a vlastně je tady určitý spor, že jo, mezi těma přístupama. A to způsobuje podle mého názoru určité didaktické problémy. Já vím, že třeba jsem jednou tak nedlouhou dobu učil na střední škole a ty žáci měli radši matematiku a já jsem se ptal, proč, jo, jako proč tu matematiku, ale oni říkají, no my v té fyzice vlastně jak nevíme, o čem to je. Jo, ta matematika, to je, aspoň ty vyspělejší žáci, a bylo to gymnázium arabské, tam byly ty velice dobří žáci. A oni jako už pochopili, že to je o tom ideálním světě a že tam prostě, co se tam děje, ale ta fyzika nevěděli, protože ta fyzika je jednou nohou v tom jako nějakým idealizovaným, s nějakým fyzikálním světě, nějakým tomu modelu, že jo, a druhou nohou tady na zemi. A když se s tím neumí dobře balancovat, tak jako se člověk snadno zaplete, že jo. Ono, to pak říkají takový různý jako pseudoproblémy, že jo, prostě si člověk neuvědomí, jak tady říká pan profesor Vopenka si před rokem, že jo, prostě co se stane, když mám kouli, že jo, a stojí na povrchu, ale když ten bod, na kterým stojí, bindám, že jo, tak co se jako fyzicky stane, jo, ale prostě to je vidět, že ho bindat, to je prostě bindat ho můžu v nějakým ideálním matematickém světě, ale ve fyzickém světě vlastně to nemá žádný smysl, co to je bindat nějaký bod, že to prostě, je to tak prostě takový jako pseudoúloha, jo, takový chyták, který vlastně, jaký paradox, a myslím, že jaký úloh by šlo vymyslet víc, který nasvědčuje tomu, že vlastně jako ty světy nějak popletu a pak mi vyjde nějaký nesmysl. Taky se tomu říká aporie, no. Čiže já si myslím, že právě ta fyzika je určitý místo sporu mezi tím ideálním a empirickým a že to v té fyzice neustále nějak tak jako je cítit, jo. A je v té pedagogice a tak, že vlastně jako neví, co si o tom má myslet, jo. Já jsem si tady vybral slavný citát, jo, z Platonova Sofisty. Tady vlastně exponuje se ten spor mezi tím ideálním a tím vlastně takovým tím pozemským, hrubým, materiálním. Že? Ten spor, který jako už v době Platonově byl zřetelně formulovaný, že už to byl spor mezi Demokritem a Platonem, že jo. Platon nikde Demokrita nezmiňuje, ačkoliv ho musel znát, že jo. A prostě už tady byla taková ta určitý napětí a tady v tom Sofistovi je to krásně formulováno, když ten překlad je samozřejmě asi skoro 100 let starý od Novotného. Jest mezi nimi, jak se podobá, jakoby nějaký zápas gigantů pro neshody o soucnost. Jedni stahují všechno z nebe a neviditelná na zem, rukama přímo objímají se skály a duby. To jsou ty materialisti, kteří vidějí, tady je ta
to jsou ta skutečnost. Dotýkající se totiž takových věcí tvrdí, že to je jediné, co poskytuje nějakou možnost nárazu a doteku, považují se tělo a bytnost za to též. A když někdo z ostatních řekne o něčem, co nemá tělo, že to jest, zaujmou pohrdavý postoj a nic nechtějí dál slyšet. Jo? To jsou prostě ty platonské ideje. Prostě, jaký pak svět matematiky, ten výmysl, že nic takového není, že jo? To je nehmatatelné. Jejich odpůrci se velmi opatrně brání od někud zhora neviditelná a vymáhají, aby pouze rozumové a netělesné pojmy byly pravdivou soucností. No tady vidíme už ten spor, že jo? Prostě ten spor mezi těmi tábory, že jo? Ten spor, který prostě byl spor mezi platonským a aristotelským přístupem a podle mého názoru i ten takový trošku zprofanovaný marxisty spor mezi materialismem a idealismem je tohle to odráží, tenhle dvojí přístup k tomu světu. Jo. A zatímco ta matematika se jasně nějak tak pohybá, aspoň ta teoretická v tom ideálním světě, že ta aplikovaná matematika, zejména ta fyzika, ta už je tak na těch obou nohách, že jo. Pak je to takový divný, že jo, protože ta fyzika se z části pohybuje jakoby v tom ideálním světě, že jo, vymýšlíme si různý infinitizimální zrychlení, infinitizimální malý pohyby, hmotný body a takhle. A kde to je v jakém světě? To můžeme si myslet, to je v tom ideálním světě, ale zase, že to je hmotný, tak už zase to tam tak úplně být nemůže, že jo, ale když si to vemu do důsledku, tak vlastně, když to do toho má, tak vlastně vůbec ta newtonská mechanika přestává platit a je divný, že na základě jako tohle lze jakoby odvodit ty newtonovské zákony a tak ačkoliv a nějaký pohyb, ačkoliv ty infinitizimální veličiny ztrácí v té fyzice ve skutečnosti smysl. Takže je to takový ten spor, který tam jako neustále za tou fyzikou vidím. No tady, jak se k tomu vyjádřil Patočka, že jo? Patočka, o který má být druhá polovina téhletní filozofické školy. Jo, Patočka ve svém spise o Platonovi, jak si hodnotí tu Platonovu filozofii těmito slovy. Platonská filozofie je, hleděno zvláště od moderního způsobu ryze vědeckého, který se drží konstatovaného, pevně hmatatelnou, nevýslovně paradoxní. Pro zdravý rozum je platonská filozofie veliké pohoršení, neboť zde je filozofie, která pro svoje centrální dogma nemá pražádnou konstatující a hmatatelnou záruku. Od žádné zkušenosti nevychází a v žádném pozitivním vědění se neusidluje, ani od něho neočekává svou legitimaci. Nicméně dále dodává. A přece tato filozofie při každé příležitosti ožívá, jako by ji nebylo lze zabít. Kdesi v jejím srdci je tedy mohutná životní síla filozofická. Čili přestože ten platonismus, a ať už platonismus aplikovaný na tu matematiku, a tak je opravdu jako z hlediska takového, bych řekl, zdravého selského rozumu, takový jako téměř nesmyslný, že? Tak přece jenom on se neustále drží. A já bych to ještě specifikoval tu mohutnou sílu filozofickou, že je to taková heuristická síla. Prostě je to metafyzika, čistá metafyzika, který se ten materialista bojí, ale je to metafyzika, která nám umožňuje prostě nějaký pohled na ten fyzický svět, jako, já nevím, kdo to říkal, ten metafyzika je slunce, že jo? Která to osvětluje, to slunce jako není vidět, ale prostě je, nebo nemusí, ale je podmínkou, aby bylo vidět to, co je tady dole pod náma v tomto světě. A teď se trošku přijdu k těm Euklidovým axiomům. Axiomy by měly být samozřejmosti v tom, jako původně v tom pravém slova smyslu, že to je samozřejmé, že to tak nějak je, že to nepotřebuje nějaký důkaz. Jo. V platonismu to můžeme chápat jako zřejmé ideje, že tak to, jak si popisuje Platon, že jo, co to je, že jo, to nevím, že jo, ale no nicméně já jsem takovej jako trošku příliš materialistické a myslím si přece jenom, že ty axiomy byly nějak odkoukány z tohoto empirického fyzického světa. Že? Tady může být zdroj jaksi diskuze, že? Jestli to tak opravdu je nebo není. Že?
No ale o jakém světě ty axiomy mluví? No ty axiomy mluví jako o tom ideálním geometrickém světě, takže vlastně otázka je, jestli je náš svět euklidovský, není euklidovský, vlastně by neměl pořádný smysl, protože ty axiomy jsou o něčem jiným, ne o tom fyzickém světě. No já jsem si s vámi vybral dvě takové dvojice. Jedna je ten slavný pátý postulát, o kterým tady bylo mnohokrát řečeno, to je ten axiom rovnoběžnosti, že? A tyhleto číslování si teď nejsem jistý, ale... Počínají tímto naším vydáním, to bude první postulát. No ale většinou se říká pátý postulát, takže... Ne, taky se říká 11. axiom. Zrovna všichni, co se tady ukazovali. Takže je to takový, takže... Já jsem zase někde našel 7., 8. axiom, právě tato dvojici, že jo? To taky vejmá v různém pořadí, ale pravda je, že toto jsou mezi vždycky uváděný axiomy, co se navzájem kryje rovnosti, to je všude. Ale v pořadí. Ale to číslování je bez záruky. Ale ten pátý postulát je do té míry známý jako pátý, že asi nevím, jestli je takticky ho přejmenovat na čtvrté. No, ale ne na čtvrtý postulát, dodatečný postulát rovnosti, jsme to tam mluvili. Tak já se s vámi trošku jako z hlediska fyziky, co tohle, jestli je tohle relevantní vůbec nějak uvažovat a v jakém slova smyslu, že? No, tak tady je určitý problém, že vlastně ty axiomy mají charakter axiomů pouze, když znám ty základní pojmy, o kterých mluvím. Ale vlastně v praxi jako je to tak, že vlastně ty explicitní definice neexistují těch základních pojmů a vlastně se do těch základních pojmů dovídám tak, že vlastně o nich nějak mluvím a pochopím vlastně, co to je, že jo. No prostě jako můžu, co je to přímka, no tak něco, co následuje za sebou, ale co to znamená za sebou, musí tam být ta idea nějaký přímosti, prostě to není snožný definovat. No a jak jako uvádí David Hilbert, právě vlastně ty axiomy jsou svým způsobem ty skryté definice, takže z tohoto hlediska je tady určitý jaký metodologický problém. A vůbec ten metodologický problém je už vlastně ve fyzice, že? A fyzika se s tím nějak tak vypořádává pragmaticky, že prostě nechává takový přirozenost to pochopit, že? Co je síla, no, můžu použít definici druhého Newtonova zákona, ale pak zase potřebuji vědět, co je ta hmotnost, že jo? Nebo prostě většinou se pak ocitám v různých kruzích, že jo? A jediný, co je pak rozumný udělat, se odvolat na nějakou takový ten přirozený svět, jak ty věci chápu i bez té fyziky a pak nějak takhle to na to narazit, že jo? Takže to je ten svět euklidovský v tom smyslu, platí pátý postulát nebo ne, tak o tom už tady bylo několikrát mluveno a nechci to tady dlouze rozvádět, že jo. Kant tvrdí, že to není věc fyziky, ale že prostě ten svět je euklidovský a priori, protože to je nějaká vrozený to chápání euklidovskosti toho a že vlastně se není vlastně o čem bavit. Že? Tady byl zmiňovaný Gaussův pokus o trigonometrické ověření té křivosti toho prostoru. Taky vím, že jsou okolo toho velké diskuze, jak to vlastně ten Gauss vysvětlil, jestli to není nějaká dodatečná legenda, co takhle. Ale co je tady podstatný, že prostě, co se stalo, že prostě my v tomhle světě nemáme přímky, ale on použije světelný paprsek, jo. Čímž vysvětluje světelný paprsek jako přímku. Samozřejmě každý optik řekne, že to tak není, kdyby se šířilo světlo jenom přímo, tak nemáme ani zrcadlo, ani optické přístroje a ani nemůžeme vlastně nic vidět, že opravdu ale tak řekněme v opticky homogenním prostředí se šíří přímo, že jo. Takže vlastně použil ten předpoklad, že jo, či to už je předpoklad jakousi vstřícná interpretace té přímosti. No a pak mu něco vyšlo, něco, co bylo takový jakoby nerozhodnutelný, ale jako prostě i tohle byl nějaký výsledek. Jo. Jako v této kantovské myšlence nějakým svým způsobem pokračoval Emil Poincaré, protože on sice už nějak tak cítil, že je potřeba se vzdát toho, jakoby, je prostě
ty idei, jako by se už blížil jako vysvětlení teorie relativity, nicméně na rozdíl od Einsteina Poincaré si domníval, že dobrý zůstat v té osvědčení klasické euklidovské geometrii a prostě tu fyziku nějak tak upravit. A tady ta myšlenka do dneška vlastně se nějak tak jako v běžné mluvě jako usídlila, že jo? A jako jestli je to správný, nesprávný přístup, no později se ukázalo, že jaksi nikoli, protože Einstein díky tomu, že opustil ten předpoklad ty euklidovskosti, jak si se mu podařilo vybudovat teorii relativity. A teď je otázka, jestli by to šlo i bez toho. Já si to myslím docela, že jo, protože tam rozdíly jsou takový, jako bych řekl, poměrně malý. Že? A ty, kdyby ty rozdíly měly být už velký, tak pak už bude rozdíl třeba v topologii prostoru, to uzavřeného, neuzavřeného, ale o tom mluví teorie relativity a pokud ty lidi, co se zabývají teorií relativity, oni se bojí tu obecnou teorii relativity aplikovat nějak globálně. Oni říkají, no tak to platí lokálně a globálně, jak to je. Myslím, že to je stále nějak tak otevřená otázka, stejně jako otázka, jak si topologické struktury celého vesmíru. Že? Jako aspoň já se v tom tak nevyznám, co jsem mluvil, tak jako se tohohle trošku báli. Že? Ale přestože ten Einstein jaksi opustil tu euklidovskou geometrii, tak mluví o ohybu světelných paprsků. Což je paradox, protože jaký ohyb paprsků, to prostě se pohybou přímo, ale ta geometrie není jako euklidovská, ale běžně se o tom mluví, že už ten slavný pokus 1919, že jo, ohyb světelných paprsků poblíž slunce, že to vlastně jako by to světlo padalo a teď ty lidi, kteří to v životě neslyšeli, by si předpokládali, že ten obraz hvězdy se tomu slunci přiblíží, ale efekt je právě opačný, že jo, jak to padá, že jo, protože když je ta hvězda tady, tak tím pohybem se ten jako by se zdánlivě jako ten úhel jako zvětšil od toho. A to bylo skutečně změřeno, mluví se o ohybu světelných paprsků zatím, což je samozřejmě nedůslednost, protože by se mělo mluvit o neuklidovskosti toho prostoru, protože buď se ty paprsky ohýbají, anebo ten prostor, a kdyby se ohýbali, tak vlastně mluvím v té poincarovské mluvě, že jo. No a tenhle ten jev, jak si byl jeden z takových kruciálních pokusů ověřující obecnou teorii relativity a dneska se tenhle ten jev vyskytuje ve velkém měřítku, jsou tyto věci pozorovány u ohybu světla, u galaxií, že jo, pomocí těch kosmických Hubbleova dalekohledu, že jo, teď říkají obrazy vzdálených galaxií, které si vytváří ty galaxie předtím, že jo, taky se ohýbají, samozřejmě ty obrazy jsou velice nedokonalé, protože tohle není žádná, ta gravitační čočka není žádná pořádná čočka z hlediska optiky, to je takový úplný paskvil, to je dno od flašky lepší čočka. Jo, protože pořádná čočka má mít spojená čočka, že rozptylná vám obraz neudělá. Spojená čočka má mít takovýhle tvar, když to tomu odpovídá zhruba takovýhle tvar té gravitační čočce. Tady akorát v jednom místě, co se to může jako chovat jako pořádná čočka, čili zatímco kdybych měl pořádnou čočku a zatím měl bodový zdroj, tak se by udělal takovýhle dot, a tady se mi v nejlepším případě udělá prstínek, takzvaně Einsteinův prstínek, a když to není vycentrované, jakože to není, tak spíš jenom taky nějaký desíčky, ale prostě funguje to a pozoruje se to nesčetně množství případů a prostě to jako takový už dost tvrdý fakt. Čili jako jestli to znamená, že náš svět není euklidovský, nebo je, zase vidím jako to do určitý míry nerozhodnutelný, protože zase záleží, jestli přistoupím na stanovisko Einsteinova nebo Poincarého a samozřejmě je rozumné přistoupit na stanovisko Einsteina, protože to se osvědčilo, nicméně stále nevím, jestli je rozhodnutý, je rozdíl ontologicky nebo jenom epistemologicky, prostě tohle se nějak líp počítá, tak to je to líp jde. Takže tohle vidím stále v tuto otázku otevřenou.
No a teď právě vemu ten další, tu dvojici axiomu, co se navzájem kryje, rovnojezt a celek je větší než jeho díl. Zase tady mám tu otázku, co je celek, co je díl, že jo, mohl bych analyzovat ty, to už tady včera padlo, ty starořecké pojmy a můžu vidět nějaké intuice. No, to jak už říká pan profesor Lopinka, ne teď, už někdy dávno tady, že prostě, když se konstruují nekonečné množiny, nebo já nevím, říká konstruují, nebo objevujou, nebo studují, to je taky neutrální, tak se musíme toho jednoho z těchto dvou axiomů vzdát, jo. A Cantor se vzdal samozřejmě, že celek je větší než jeho díl a pak říkají takové absurdity, že těch studijních čísel je stejně jako všech přirozených čísel a racionálně. Takový na první pohled absurdity, protože když bych to nekonečno chápal jako velký konečno, tak se nikdy k tomu nedostanu, že jo? Prostě to nemůžu nějak induktivně, že to konečno furt zvětšuju, ono se mi to začne při tom sčítání být stejný, že jo? Nezačne, že jo? Tam až přeskočím do toho nekonečna, pak mi to nějak začne, to je takový jako dost nepřirozený. No a ten druhý přístup zvolil Bolzano, který bohužel tuto teorii nějak nedopracoval, nevím, jestli to jde dopracovat nějak do exaktní teorie, že prostě, co se navzájem kryje rovnojezt, prostě, že celek není větší zpět, že celek je větší než díl, že jo, a pak zase nevychází tohleto, že jo, takže jo, pak samozřejmě to neplatí jenom u takových těch klasických nekonečných, ale samozřejmě i u fraktálů, že jo. Když jsem tady mluvil o kruhových objektech, což jako je vlastně název pro fraktály, který užívá Gottlob Frege v těch základech aritmetiky. To jsou ty objekty, které se sami v sobě nějak opakují, že jo. Prostě když stojí mezi těma zrcadlama, já se vidím, jak se vidím v zrcadle, já se tam zase vidím a tak dále, že jo. A prostě to je typické vlastnost fraktálu a tam samozřejmě taky neplatí, že celek je větší než díl, protože ten celek je zároveň svým dílem, že jo. A stejně tak jako Gottlob Frege, co narazil v případě těch množin, všech množin, že jo, která obsahuje taky sama sebe, zase taková zacyklenost. No a jak to, takže v matematice, v té konečné matematice to tak jako hezky platí, že jo, ta je euklidovská, ta nekonečná matematika nějak v tomhle smyslu euklidovská, teda nějak není. Otázka je proč, ale to nedovedu nějak odpovědět. Nevím, jestli pan profesor Lopinka nebo někdo by tohle nějak rozumně zdůvodnil. No proč to není možné udržet tyhle dva axiomy? No to já vím, že není. No taky dá se říct, že takhle, Galileo Galilei tohle považoval za důkaz toho, že se nelze na nekonečnou aktuální, že neexistuje, že ho nemůžeme používat. Pro něj to byl prostě pokyn nekonečná uskutečněného se strestem. Že on je pro potenciální nekonečnou potenciální. Samozřejmě zahlásil to studium strašně dlouho a zase Bolzano ho znovu vytáhl, tohle aktuální nekonečnost. No a tam se muselo prostě rozhodnout, jestli to bude tak nebo tak, jo. Ale on nakonec prostě se to rozhodlo tak, že jsou dva druhy srovnávání množin podle velikosti. Jeden podle toho jednoho axiomu a druhé podle toho druhého. To má dvojí jako způsob, jak se srovnává. A to už jsme v tom ideálním světě, který prostě ten zdravý rozum pohoršuje, že to nějak nefunguje tak, jak bychom si mysleli, by to bylo. To právě říká ten Galileo Galilei. Toto nestuduje. Tady se dostanete do nesmyslu, takže ten příklad, který matematici měli, jak že Galileo Galilei ukazoval právě, že všech čísel je stejně jako sudej, kdyby existovala všechna čísla, tak protože podle toho jednoho axiomu sudej je mít, protože to je část všech čísel, a podle druhého ke každému číslu, když přikleju k němu jeho dvojnásobek, tak zjistím, že to je stejný. Takže protože je spor v podstatě, no a tudíž nemá smysl takto o nekonečné množství aktuálně takovou
skutečně jako uskutečnění těch konečných věcí, protože se dostanete do sporu. No a všechny tyhle spory se vždycky řeší tím, že se prostě musí jeden z těch jevů, který se dostane do sporu, znevážit. Musí se říct, ono to není tak úplně, nesmí se to brát tak důsledně, jak jsme to brali, když došlo do sporu. No ale to je vždycky jako zajímavý okamžik, protože záleží na tom, který se zneváží. Tak tady se to vyřešilo takovým způsobem, že prostě zavedli jsme pojem jaksi ekvivalence množin a nadmnožiny a podmnožiny, že se to všechno takhle tam dalo dohromady. Ale je jiný příklad, který je, myslím, zrovna zajímavý. Co se dostává do sporu? Dostává se do sporu existence čtverce a pořád kladení čtverce rovnoběžek. Čtverec budu pořád dát za sebou a dostávám rovnoběžky, které se neprotnou. No a nebo, když budu mít teda rovnoběžky nějaký dvě přímky nakreslený někde, tak oni se mě zbíhají na tom obsahu. Koleje se mě zbíhají. No tak zbíhají se nebo nezbíhají. Samozřejmě, tak jeden z těch jevů musíme znehodnotit. A řekneme, no tak to se nám jenom zdá, že se zbíhají. Oni se nezbíhají, ale zdá se nám. A vyřešili jsme to. A nebo, a to se stalo potom mnohem později, můžeme říct, že teda nejsou čtverce. No máme projekty. Takže oba ty způsoby budou být je to tak jako by to šlo na rozcestí a znehodnotím jeden a že nese ten vývod určitým směrem, a když znehodnotím ten druhý, najednou se to zase zajímavým způsobem bude zase jinak. Takže takhle projektivní geometrii se zbývají, že rovnoměřky vždycky, ale neexistují tam čtverce. Já to ještě tady uzavřu s tou fyzikou, že jo. Tady prostě začne být najednou problém s atomismem. Atomismus je vlastně idea, která se pochází od Leucipa či Demokrita, že všechno se dá rozdělit na nejmenší částky a pak je šluz, konec těch částeček je konečné množství. A dokonce, jak tady zmiňoval pan kolega Slavý, byly takový pokusy ten prostor nějak tak rozdělit, rozčtverečkovat, nějaký buňky. No a tato myšlenka se ukázala velice plodnou, když samozřejmě v těch původních bylo spousta naivity, ale prostě na jejím základě vzniká chemie, na jejím základě vzniká moderní fyzika. Takže ty fyzici si měli za to, že vlastně takhle to bude dál. A vždycky když zjistili, že prostě ty atomy to chemicky v takovým tom tradičním slova smyslu se nejsou koneční, že se dají no tak vynalezli přišla elementární částice a že to už jsou ty koneční. To znamená, pak si najdou, že oni se taky kovají nějak divně, se přeměňují, že proto vlastně ty elementární částice už teď se ani ten termín jako oficiálně moc nepoužívá, protože zase se zjistilo. A pak zase, že jsou v nich kvarky a že z těch se to složí a pak ono ani s těma to furt nejde. A prostě ty částice se chovají tak, že když se srazejí, no tak z nich vyletějí jiné částice, ale nedá se tvrdit, že ty částice jsou jejich části. Nebo se dá tvrdit a pak zase neplatí ten axiom, že jsou menší než ten celek. Že? To už vlastně takový problém vznikl při beta rozpadu, když prostě z toho atomu vylítávají rychlé elektrony a teď se myslel, že to jsou ty elektrony z toho elektronového obalu, ale pak se jako s překvapením zjistil, že to lítá z toho jádra, kde žádné elektrony nejsou. Takže vlastně ty neutrony, protony, že ty se musí nějak přeměňovat, že ty neutron se rozpadne, že elektron, antineutrino, proton, že vlastně se to nějak, vlastně ty částice nejsou jako stabilní, ale že už dřív se myslelo, že veškerý rozpad je rozklad na ty menší části, že prostě ten mixing, zkomponuje z těch menších částí, ale ty jsou věčný, že jo, nebo u Newtona teda Bohem stvoření a největší, ale prostě, že z dnešního hlediska jsou jako stálí, ale najednou se zjistilo, že to nefunguje. A najednou tady vlastně krize toho atomismu, čili vlastně to souvisí už vlastně s tím nepravdivostí toho axiomu, že prostě ten část je menší nebo celek, anebo že se to nesestává z částí, že? Což je taky divný. Že?
A vůbec ta slavná Einsteinovská formulka mc na druhou se většinou vykládá jako ekvivalence hmotnosti a energie, že jo? Ale když to rozlišujeme, což ani jaderní fyzikové často nerozlišují, ale prostě hmotnost je něco jiného než hmota, že jo? Hmotnost je ta vlastnost té hmoty nějak podléhat gravitačním a setrvačním účinkům, že jo? Když ta hmota, to je ta látka, že jo? A ono, když se to jako prostě, je to ekvivalence hmotnosti a energie, no tak to vychází tak celkem přirozeně. Prostě ta částice, která je moc rychlá, no tak je jako těžší. Jenže on je tady právě problém, že tohle má i smysl ekvivalence té látky a energie. Že prostě z té energie vzniká látka. Což je takový jako těžko pochopitelný, antiintuitivní, kde se v tomhle jako makroskopickém fyzickém světě, čistým světě s tím nesetkáváme, ale prostě, když mám ty částice, srazejí se, vzniknou z jiných částice, se srazejí ještě silnější, no tak těch částic je víc a ty částice vznikly z té energie, to je té srážky. Čili tady vlastně už je taková ta krize v tom chápání toho atomismu a já jsem to tady ilustroval právě taky tím Feynmanovým diagramem, prostě anihilace elektronů s pozitronem, že jo, vzniká gamma kvantum, nebo naopak z toho gamma kvantu vzniká dvojice, když má dostatečnou energii elektron, tak v oboru rentgenového záření elektron a antielektron, čili ten pozitron, že jo. Čili tady je otázka, jestli bychom se třeba ty částice neměly chápat jako množiny nějakých podčástic, což zjevně nefunguje jako spíš taky jako potenciální množiny, že jo. Tak vlastně ta cesta byla naopak, ta cesta byla od toho potenciální chápání nekonečných množiny k tomu aktuálnímu, že jo. A teď jako jestli ta cesta by se neměla jít krok zpět, že k tomu aktuálnímu, prostě ty aktuálně tam ty částice nejsou, že jo, v té jedné částici, k tomu nějakému potenciálnímu. Já tohle nechávám otevřený a nemyslím si, že to tady vyřeším a tím bych to nějak vyřešil, ale zakončil, ale... Dokonce ještě možná, že byste si měli přece ale ještě podívat na dneska málo známý Boškovič. Rudý Boškovič. No, ten jeho spis by se dá vydat. A je to přeložený? No, asi ne, protože to šlo na přeložený do angličtiny. On psal latinsky, jo? Je to psaný latinsky, já to myslím v Benátkách, je to dostupný v Česku, já jsem tam nevěděl, je to taková velikánská kniha a v podstatě ta idea je taková, pokud to tady lidi nevědí, že v podstatě jsou jakýsi centra sil a je tam představa o jakési univerzální síle, která má závislost na vzdálenosti takovou oscilující, či na určitých vzdálenostech je přitažlivá, na určitých odpudivá, takže tam máme určité rovnováhy pro různé fyzické vzdálenosti. A je to představa, že to je tvořeno jednou silou. My v podstatě děláme něco podobného, ale s množinou sil ten součet se pak může chovat nějakým oscilujícím způsobem. Ale je to dost podnětný, protože tady tu židli člověk si může vykládat tak, že prostě tady, že tam není žádná hmota, ale že je to odposud. To je základní pojem, je silové centrum a tam jako není nic. A to je jako ten Boškovič něco takového snad tam vykládá. Já nějakýho jeho ročů mám, ale nevím, kde se to hodně. Pane profesor, vy vykládáte, že hmota je od hmata. No. Čili, že to hmatáte, to je ta hmota, že to tady cítíte. No, ale co cítím vlastně? Ten odpor, ten hmat, Aristoteles říká, ten hmat je nejdůležitější smysl cítím tady prostě něco. I ty primitivní živočiši hmatají, že jo, nebo cítějí. Ale Boškovič to vykládá tak, že tam není něco, co by mě, že to je jenom, on tak jako je gravitační síla, tak je taková taková že de facto nemůžu říct, že tady je něco jiného, než že to působí odporem na můj zrak, protože já to bylo taky nebylo. Takhle zbaví se úplně hmoty.
To je zvažené od vysokou, jenom Já by tu hmotu zredukoval na sílu, to uděláme správně, ty to udělal taky fyzika, že jo? Tak já jsem jenom chtěl upozornit na to, že málo známe. Že by stalo za to se to se najde už na internetu. Tak mám známý v Záhřebu. Já jsem chtěl k tomu, že jste řekl, taky má Aristoteles, že mat je základní smysl, všechny ostatní smysly jsou vlastně určitým pojem matu. Jak se nemá, jestli je to pojem moty, nebo jenom no tak to už je další otázka, protože ten mat je základní, i sluch, i čich a tak dále, je v podstatě mat, jenomže je to jinak než dotekem prostě toho, co... Není to tou rukou jenom, nýbrž celým organismem. Doteky. tak blízko, že nastává převrat. Přitažli jsem na tu odpověď. Jo. Pak nemůžu tlačit dál, kdyby to ještě silnější, možná se ještě potlačil. Chce tam udělat díru prsty. Mám jsme přišli v diskuzi, tak já se pokusím ji řídit, ano, prostě. No já mám nebyl terminologickou poznámku, ve fyzice žádná hmota neexistuje. Tak prostě tě to už nedáme dál, až pojede. Ne, to je oficiální situace. Od reformy profesora Horáka existuje pouze hmotnost, žádná veřejná hmota není. A látka, to je prostě objekty mají látku, jestliže mají klidovou hmotnost. Ale hmota, prostě to je slovo, které se používá v běží. Je to ale pravda. ve fyzice nic takového není. To zavede profesor Horák. Ne, ono to odpovídá situaci ve fyzice obecně. Je to správný, studenti se k tomu... Studenti se k tomu... Jazyku, ale není, co to je, jaký definujete? To nemůžu definovat, protože to je základní pojem, ale... Jako, Ne, takhle. veličinu musím nějak zavít. Jako u nás je zvykem tlačit studenty, aby říkali hmotnost, jo. Ale sami Hmotnost je jasný, to je prostě veličina, která vystupuje buď v Newtonových rovnicích, buď v druhém zákoně, nebo v gravitačním zákoně. Ale hmota je jedno z termínů, který občas explikujeme slovem látka, občas říkáme, že hmota je látka nebo pole. Ne, látka je definovaná. Látka je definovaná. Jak definujete látku? Látku mají objekt. Látka je objekt, který má klidovou hmotnost. No a pole je to, co má nulovou hmotnost a hmota je látka a pole. Čili jednoduchá definice, chcete-li takhle. ale ani ty jaderní fyzikové to nerozlišují, že v těch pracích mluví o hmotě a ono to asi tak V nemají. angličtině jako je Fort Matter a nic jiného tam není. No, je tam mass taky. Mass je hmotnost, já možná myslím nebo hmotu Ale a látku, ne? moc metr, že jo, o to metr záleží, jako co je strašně široký, jsou ještě širší než to český hmota. Ne, jako problém angličtiny je, že oni mají matter and radiation. A z toho vyplývá, já bych měl jinou připomínku. Já bych nikdy neřekl, že částice vznikají z energie. Jako pokud budu striktně odlišovat termíny, tak jak hmotnost, tak energie jsou určitý parametry, kterými definují stavy. Nepochybně existují situace, a podle mě, jak se nejparadoxnější situace, kterou znám, je, když si představím, že mi letí takhle poletí jeden neutron, takhle poletí druhý neutron, takhle poletí jeden antineutron, takhle poletí ještě jeden antineutron, jo? A v principu je možný, byť je to velice nepravděpodobný, že se to tak akorát semele, že po té reakci, teď se to zčuchne, co si se tam děje, že mi vlítne ten neutron a jeden antineutron. Tohle je typický ten, který by se v té nepřesném jazyce řekl
že tady zmizely ty částice a předali energii, a když uděláte obrácený proces, tak to bude vypadat, že z energie jakoby vznikla hmota. Já bych řekl, že prostě z dvou částí vznikly 4, čili tohle je prostě klasický příklad proti naivnímu materialismu, pač počty částí se zcela nezachovávají, jo, ale jak hmotnost celkového systému, nejednotlivých podsystémů, tak energie se zachová. Ale ta látka, jako jestli a je to příklad tím, že ten neutron netáhne žádný daleko dosahový pole. Jo, kdybych tam dal elektron, tak může mít problém, který si táhne dokola to kolonovský pole od nevidím do nevidím. Ano, další dotaz. Teda to byla připomínka spíš, pokud jsem to, že ano, nepotřebuje reakce. Účastnili jsme se mezinárodního zasedání Mezinárodní astronomické unie a tam se hlasovalo o definici planety. A jako ze světa matematiky těm lidem, co tam byli, tak těm se zdálo strašně divné, že se o definici dá hlasovat. A teď, když jsem byla účastna tady toho jednání o tom, co je co, a vždycky jak navrhuju, aby fyzikové také hlasovali o svých definicích, protože... Já si myslím, že jako metodist tak jako divně nepřipadá, že definice je věc dohody, že jo? A když to plutová kolem sebe nezametený asteroidy a je takový malý a že se je tak výstředný, no tak se nedivím, že ho vyloučili. Já v matematice neznám žádný terminologii, že by se hlasoval. Ano, tak nějak hlasoval, tak prostě se ujme neujme, jo? Když to zavede a druhého ignoruje a pak... Jo, zavede si svoje. Já mám takhle z tomuhle poznámku takhle, že jo, někdy je výborný, když se ty lidi, je to vždycky výborný, když se ty lidi dohodnou prostě na nějaký terminologii, musí se otázka skutečně konvence, ale někdy i v fyzice to prostě nejde, nebo to není vhodný, že jo. Prostě třeba existuje konvence od ty mezinárodní soustavy jednoty, ale v určitých oblastech fyziky se tato konvence nedodržuje, protože tam výborný používat jiné soustavy, typická relativita, kde se používá soustavové rovnáče. Takže je to skutečně, je to konvence, která je někdy vhodná. Bohužel se nedodržuje v případě, kde to je vhodné dodržovat, a teď v tom vědeckém provozu se to běží na stopy, když je letadel, a už někdo bylo v havárii, že si to ty piloti spletli za stopy, a že ta družice minula ten Marse si spletli mají za kilometry, a může to být jako veliký ten, jo, ano, máš to. Ono vůbec jako s těma jednotkama v té fyzice to je zajímavý problém, protože vlastně tím, jako jak si vlastně ty teoretiční fyzikové mají tendenci si to zjednodušovat a mít ten míň jednotek, ale tím vlastně stotožňují jakoby různý jevy jako to samý, že jo? A pak to vypadá, že pod jednotky je to samý, ale má to něco jiného, že jo? A jako myslím, že to může mít i nějaký takovýhle důsledky epistemologický, jako zmatení a jako i pozitivní, i negativní. Některý to stotožnění je vysloveně pozitivní, že to chápu jako jedno, a najednou do toho vidím a někdy to může... Já si nejsem jistý, jestli rozlišování hmotnosti a energie, jestli má nějaký skutečně semantický obsah. Já mám podezření, že to opravdu to je, ale nevím, ale docela by mě analýza toho zajímala. Tak krátká technická a poslední dotaz. Já si myslím, že slovo hmotnost má zradu, pač má dva významy. Pokud ho chápu jako to, čemu se říká klidová hmotnost, a co normální fyzika, když teoretický fyzik říká jenom hmotnost, tak to je parametr, který je pevně přišitý k různým částicím. A ten se podstatně liší. A pak mám hmotnost takzvanou relativistickou, která se spočte pomocí té staré M0 lomeno tou hodností, 1 minus V na druhou lomeno C na druhou, a to nemá podle mě rozdíl vůči energii, až to není nic jiného než energie měřená v jiných neobvyklých jednotkách. Čili jsou tam dva typy hmotností, jeden má smysl rozlišovat a ten druhý ne. Aspoň takhle se to dělá standardně v teoretické fyzice. My obyčejní lidé místo hmotnosti říkáme pořád má.
Ale není to též, že si uvědomil už já vím, že to ví, jo, ale chci specifikovat takové, že když mám věc, která má hodnost 1 kg a mám ji tady, a mám ji tady na letadle hodně vysoko, tak mají různou váhu, jo, čili tenhle efekt si započít. Tak je tu poslední dotaz, tak to bude tak současně, nevím. Jo. Vlastně teďka, tak jsme zrušili tu hmotu, tak stejně bychom mohli pokračovat v diskusi potom se to síla. To je taky takový pojem, podle mě nikdo neví, co to vlastně je a je to definováno vlastně jenom přes ten zákon. Taky ty subjaderníci zrušili a místo sil tam mají výměnu nějakých částic. Třeba to nějaký třeba fotonu nebo tak. Postupně vydále ty sporný pojmy a bychom se vlastně přesunuli z toho vztahu mezi tím reálným světem a tím ideálním jenom do toho ideálního, vlastně bychom skončili v matematice a tím bychom se No a zase ten fyzik nebude umět zvidnout tabuli, že jo? Jako by si tohle si řekl velice dobrou věc. Ta nejasnost pojmu, to tady bylo už něco, jak se mluvilo o těch jazycích, že jo? Ty umělý jazyky, které by byly přesně definované jako významy a takhle, a že najednou se to zmrtví. A vlastně, aby ten jazyk byl živý, musí být takový trošku měkký a poddajný a ten pojem nebo ten termín se musí trošku jako přizpůsobovat a nějak jako být takový pružný trošku a plastický a vyvíjet se, jo, a ačkoliv jako když se moc bude vyvíjet, tak to ztratí smysl, že jo, prostě pak to ten Kratěnos říkal, že nemá cenu mluvit, protože všechno, když něco pojmenuje, už to tak není a tak, ale je to opravdu tak, něco na tom je. Tady nemůžu souhlasit. Pojmy přece třeba pojem síly je docela jasně definovaný. Jak je definovaný? No, tak když vím, co je to hmotnost, co je to zrychlení, tak jo, ale zase to Já myslím, že to necháme do kuloáru. setrvačnou hmotnost definují přes tu sílu, že jo? Ne, jako problém je, Kruh definice. jako kdybych pracoval s nějakými pojmy, tak bych nemohl jako nic tvrdit. Já samozřejmě narážím na situace, který si to musím vyjasnit. Vy si tvrdil tautologie a to zase dělají kynikové, že uznávali jenom tautologie a ostatní už to všechno zpochybnit. Já myslím, že